jsme přesedlal na G36 a našli jsme 74, tak by klidně, klidně bych našel domov. Jo, bych ti klidně... Ty... To bylo ideální mít prostě, že oba lovecké pušky a k tomu prostě full auto, že nějaké, ať už G36 nebo 74. Tak, tak. Protože jak to vidím, kurva, v těch videích, tam pobíhají s tou loveckou z optikou, ty cvičky, když vždycky kurva zastaví na mikrosekundu, mrd, střelí, zase běží, ty tam ty lidi trefuje, ne, pičo, oni tam chcípají, jest, říkám, pičo. Pak se dívám na naše videa, tam kurva někdo naběhne zpoza rohu, vole, my tam trefíme jednu ranu z 20, vole, ho do paty, vole, nám dá headku. Jo, no. To je psych. Píč, no, no ti dva buzeranti v té hospodě, co mi zabili, by se z toho okna, jak tam číhá za tím rohem, ti dva píčo, bych ty tam tak píčo sprejnul do prostoru, pak to tak jako trochu zasáhnul, ale ten druhý, že, co tam naběhá. No, ale naběhá jako nevím. Ten, je to kreška, tu je, brácho. Je tam? Tak jdem, píčo, tak jdem asi potichu. Jo, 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 jdem potichu. V tom případě nebudem rozdávat hlasitou radost. Nebudem rozdávat pozvánky. Ale musíme tak trošku pak zase rychle, že? Protože... Rychle, no, bo tam je ta věznice. Já se postarám o ty vlevo. Píče, tak kolik chceš? Buzerante skurvený. Dobrý, já tu mám dva dole. Pěcko už? Tak. Kámo, je tu Baby 74 zatím mi beru. Jo, je tady normálně ten AN94. No, počkej, nějaká snajpa nebo co? Ten, jak se to jmenuje, to tvoje, to co, ježíš, to ruské, jak jsem z toho stříl, jak to bylo rozsekané. Je tu Glock. Tohle, ten. Jo, ten Antonov, jo, jo, je tu zase kurva, je tady pro tebe další 20-kový pímek, kámo, se zbavíš desítkový aspoň. Asi jo, no. Jo, ten spíčený Antonov, ale tak do něho můžu vzít zásobník, víš, protože to je... Claymore tu je. Co tam je? Claymore. Jo, Claymore, piče, že bys mu to někde nastražili, no? Teoreticky. Jo, u té krešky, tady někde? Tak, co to je? Jo, to je nějaká skříň, nebo co? Grey Rifle Safe Kit. Je to vlastně kurva jo, ale Claymore jo. Musíš to něco tím, že? Jo, kurva vole, kedr zásobník si strčte mezi nohy. Myslím, že mu asi vysmáhnul, brachu. Můžem. Jsou nějaké hadry, ty píčo, co je za stodlensto tady. Grey Rifle Safe Kit. Chceš na ty 74 zásobníky? Počkej, to teď neřeš, brachu, tady musíme. Píčo, co ta skurvena? Na to potřebuješ podle mě něco. Aha, to je safe, kurva, to je nějaký skurvený safe, co si můžeš prostě... Dobrý, tak kam padáme k tom směrem? To asi ne k té base, ne? No, base asi ne. Ačkej. Spíš na jí bychom měla jít, ne? Takže někam, jde si na jich tak tu. No, tak třeba tam. Když jsme našli nějaké zvíře, tak tady posed vpravo, má cenu se tam mrknout? Jo, určitě. Jo, posled jsem viděl, no. Jak jsme běželi, že tam je. Jo, jo, řve tam nějaký jelen, píčko, nebo nějaká mrtka. Ty vole, tak já si kamu vyhodím to skurveného bizona. Ne, jste slabý jak mrdák. Jasně. Víš, jak zabírá to místo. Takže počkej, dva plné. Dokonce i opravené. Dík. Tak a počkej, jedna krabička, druhá krabička. S bohem bizone, vole, byl s mým přítelem, ale musí žít. A já si nechám 5, 10. Víš co, mi stačí asi. Klidně ještě toto si vám. Já mám v podstatě 20 v zásobnicích, jako po pěti. Takže 25 ran do té pušky mám. Tak to špatné nebylo. Jo, tak lepší baby AK než žádné AK, no. Ale mohlo to být to dlouhé, no, ale tak zase jasně, no, mohl tam být třeba i 30-kový zásobník pro tebe, no, byl tam 20-kový. Jasně, no. Lepší než nic.
Jo, ta nějaká Vesnička vesnice tam. vpravo, ale zase taková nějaká polorozbitá. Jo. Tady vzadu je taková kůlna, jako by Jaký ještě. žrádlo to kurva mohlo. Ale nic to není. 9 mm chceš? Asi já vezmu klidně. Dobré, tě tady vyprcnu, kde jsem je kurva. Kde jsem? Jo, tady. A, ty jsou poškozené, ty naberu. Vybíravý parchant, ty jo. Uži. Výbuch? Co jsem jo. Jo, taky jsem si jo. A to bylo za náma někde. To asi bylo je? Tady vlevo, myslím, podle mě nějak jo. Jsem si to tak nějak. Kreška napravo. Aha. Akorát jsme ji neslyšeli, no, tak nevím. To je tam nějak. Jestli to tež není nějaké. Můžu se tam zkusit mrknout, no, nějak jako opatrněji, jakože nějak to obejí, nebo. Teoreticky. Je to huta. Huta, aha. Jsme v hutě. Hele, tady bude asi určitě to, bude to něco. Co? Je tu základna. Jo, máš pravdu, jo. A vlekaj dole. No, to ale to jasný. Nemusí nic znamenat. Další věc, kterou bych zakázal. Tady máš dřevo, jo? Tady máš všechno. Takže oni tu mají jasný, prostě materiály. Jasně, se zdi jasně. No a ještě potřebuji já bych ty udělal hřebík. To, že klidně prostě baráky. Jenom nějaké omezené baráky, kde můžeš dát základnu. A pak bych udělal prostě, chcete základnu, tak si postavte v lese. Jo, no, jasně. Prostě v lese si ji postavte a hotovo. A nezasírejte prostě normální kurva vesnice a už vůbec kurva nemilitárky. Žádné militárce to píčo nemělo jít stavit, to prostě má chujovina. No. Jo, je to v lese spadl vrtulník rusky. No, takže tam budou spíš ruské věci, že? No tak to bylo asi dobře, ne? No tak dlouhá 74, kdyby tam byla, tak by se nikdo z nás nezlobil asi, no. No jinak při nějakém dalším péči, že kurva nějak snad jako boostujou headshoty, jenže tak čurácky, že můžu mít lepší helmu a normálně makarovem, že prostě přes tu helmu dáš headshot, což je prostě píčovina, když to je jako ta nějaká ta dobrá helma, neříkám, že tady je to podle mě možná i blembak, by to mohl možná i odrazit se ještě s tím, no. Jo. Ale už vůbec ty moderní helmy, nebo ta vole ruská titanova, tak to snad zombie kurva být. Vidím, ale vidím tam i barák, já se podívám radši do toho baráku, z okna, kuškou. Jo, podívej se. Jestli tam neuvidím něco, co tam vidět nemám. Že kouknu dálkoměrem radši. Myslím si, že tam nevidím žádného hejkala. Tam je přesto strom, víš, takže. Ale asi. Chceš to rychle dobí, on zase někdo amfibie. Jasně, jasně. Dobí. Já se vybuch, že? Jo, teď jsem ho slyšel. Tak, jsem ready. Jo, tak jdem. Zomba jeden, dva. Nevím, no. Tak můžu vzít ty nalevo klidně. Jsem ho vzal těsně před tím. Nevím, před nosem. Já jsem vzal na křoví, víš. Já vezmu klidně toho vzadu ještě, jo? Jo. A ty už klidně můžeš mrknout. Kam je tu další dětské akáčku? Hezky, tenhle má vestu, takže aha. Nic. Zásobník do AKMka pro jistotu vezmu. Nějaký aimpoint. Sajka zásobník, to si strčte někam. Ta titanová rusácká helma poškozená, tak jsme mohli spravit. Stopovky vezmu.
stejně zrovna pro mě. No, už to vaši zasobník, to aspoň něco, že? Se hodí. Možná svému statu skopnout pažbu, se mi fakt nelíbí ta dřevěná. Takže ona možná má lepší bal, nějaké možná lepší, že mi kope, ale nevím. Jsi to nechal krabičku do toho, 74, a vzal jsem ti to. Jo, krabičku za nábojem asi. To asi všechno, kámo. Okay. Kurva, tež to má být dlouhá 74, kámo. Tak asi mi zbrám, jo. Mm-hmm. Jo. Je krásný kostelík, opuštěný. Aha. Čekající na svého snajpa. Na chvíličku můžem zastavit. Takže ne, takhle tady vymletý stejně, no. Já si jenom kurva. Já tam vlítnu. Pašbu. Vlítnu tam podívat se. Mám s tou sklopkou, jak se to sluší. Ale jako kdybys tu ležel, tak na tu krešku jako čekal jako dobrý. Akorát to by asi každý čekal, že tady budeš ležet. No, ale jako já jsem neměl žádnou optiku, a takže jsem se tady ani jako úplně nedíval. Mm-hmm. Jsme rychle, kurva. Tak. Do sebe. Trochu konzervy hodit, protože taky budu muset. Jsem červený už. Ale hodím ti tuto krabičku 74. Já, díky. Jak by to kurva možná chtěl ulovit někoho jelena nebo něco. To není špatný plán. Tak zrovna samozřejmě žádného neslyšíme, no. Mhm. Vlci. Před náma. No, tam jasně, no, to mi jde. Tak to bude asi špaginem. Na chvíli ty mrtky měly vidět, ne, jak se někde ženou. To všem, jestli jsou na nás, Slyším jelena. Aha. Jo. To možná mohlo být znamení. Uh-huh. To by mohlo být znamení. Mluvíme to z kurvy si, ne? Jo, jdem do toho. No, já si možná budu potřebovat spíš SKS, předpokládám. Tak. Počkej, kde to kurva bylo? Mrknu do posedu, uvidíme. Hele. Hm? Vidím krešku. Jo, a je tam ale toxická zóna, kámo. Jo, vidím i plyn. Piče, tady pazna medvěd, je aspoň fajn, že není... aktivní? Není, ano, přesně tak, no. Piče, ale ten jelen, kurva. Možná umřel, víc než? Možná umřel na plyn. Oh. A tak daleko nebyl. Tam mi nestá. Slyšel jsem jelena, nalevo od nás, myslím, trochu. Jo, tam asi zatím jakoby horizontem. Jo, jdem. Lovci jelenu. Jsme měli epizodu, ne? Mhm. Medvěda slyším teďkom. Píču, tyž by to byl medvěd? Mhm. Divný řev. Už předtím, byl takový ten řev. Já jsem si říkal, kurva, jestli to nám není medvěd. Jo, tohle, aha, tak to předtím bylo něco jiného, ale jo, tohle medvěd, no. Teď jsem ho neslyšel. To tak jedně floutuje do ruky. No, tak jako na medvěda asi jo, no. To vypadá na gečko, ale 30 rán. Na medvěda akorát. Bífteky budou naklepané, kámo. V to doufám. No tak. No píče, to už nebude úplně daleko. To už je hodně blízko.
Ale ještě furt ho nevidím. Někde přímo před náma ten mrzák zasra. Jo. Jo, tady kamo, jo, tak jo, vidím. Chceš mu dát jednu ráno z toho, z pušky a potom to? Jo, pak přehodím. Půjdem do něho? Počkej, připravím se. Já jsem ready. Můžem. Dobrý. Prázdný zasobník. Nakonec jsem dal M16. No já taky jsem myslím jeden vysypal. Ještě čeknu radši, jestli nevidím dva. On žil docela dlouho ten hajzl. To se skurvane, že ne. Ty pičo, dva kusy masa a špek? Ne, šel jsem trošku bokem, jo, dobré. Jo. Jsem se kurva zděsil. Jak nebudeš mít místo, tak řekni. Čo, Claymore tady vyhodím, se to můžu vymrdat, no. Jasně. No ale i tak dva špeky a... ...čtyři masa? Jo, kamoná, tady ještě, jestli teda můžeš, tak... ...vezmi maso aspoň. Jasně. Skurvený Claymore tady někde pičo. Jo, je to ta hospoda, máš pravdu. Prověříme ji a... Malo by to jako být sekera. Jako ten kouř by zase jako nějakou šíleně velkou dálku nemusel jít kurva vidět. To je jedině asi jenom když někdo přijde sám. Takže počkat. Ale ten dým jde krásně vidět z cesty, jo. Máme co? Máme vlastně 5 masa, 2 špek, jo. Si říkám, že ten dým není jakoby ten na full, na furt. 357 naboje už vlastně nebereme do ničeho, že? Ne, magnum je mrdat. Třeba... No a co se týče toho dýmu, tak to vidím, no ty vole. Přímo víš? No počkej, kde jsi nebo co? Když vlezeš z hospody, tak na cestu a doprava, tam to jde potom vidět ta, ten kouř. Už tam, dozadu. Ale já si myslím, že ten kouř je jakoby ten co je na pořád. Jo, ten toxický. Jo. No kvasy tam už dost dlouho. Co to bylo? Kreška nebo nekreška? To je dobrá otázka, no, ale tak... Ačkej, mě to napadlo, že tady toto zavřu. Aspoň. Jo, dobře, to není úplně špatný nápad, no. Dvě masa upečené, 8 klacků furt v krbu. My se živíme medvědí masa, no. No kurva, říkám... Dieta toxického heterosexuálního muže, jo. Tak, kde mám ten? Zamykač? Jo, to je dobré mít aspoň jeden, jakože na tyhle ty situace. To je fajn. To mi líbí. Souhlasím. Sorry. Nic, spojně v pohodě. To šlo podle mě z toho, že? Z toho... Jo. Proč směrem od toho plynu, no. A tlumené to bylo, ne? No nebo z dálky, víš jak. Nebo no. To nemohlo být jako s tlumíčem, tlumíč slyšíš piču, já nevím, na 10 metrů nebo tak nějak, to bylo z větší asi dálky. Vidím kouř. Nevím, kterým se ukazuje prstem. Můžeš zbraní ukázat, kam, když to namíříš. To je fakáč, no. Tam. Jo. Tak, otázka, jestli to není ten vyvžek.
Tady vlevo je ten krmelec. Vidím kouř, ale... ale to bude podle mě vygenerované spíš, to myslím. Jo, jsou tu nějaké stány, to bude jo. Nagenerované místo kam. Nebo teda nagenerované jako. super, mají tu kamu zlato. Pičo, to si ty, že já si jsem psal takhle. Ne, mají tu zlato Desert Eagle, to se mi líbí. Plechovka Pepsi. Plechovka Spriteu ti k ní můžu dát. Je tu jakýsi, ty pičo, jako. Je tu Vepr. No, tak jako je dobrý, takhle pičovinky, jako proč ne? No, proč nemusím střílet ty další buzeranty. Třeba něco mají, tady tam mají čištěné zbraně. No, jakých stromů bych se odlogoval. Jo. Já si ještě doplním Glocka asi určitě. Tož nebylo to úplně nabité akci, ale nevadí. Ale jo. Přežili jsme. Jednaký posun dal. Kým jsme šli vlastně? Podle té hospody kurva musíme najít. Čekaj, 16 do ruky. Aspoň to vypnu. Jo, my jsme byli tady. A kde tu je kurva se ním, že? No bez ta hospoda, víš, jestli není ta cesty zakreslena? No, jako nevím, ty vole.